Ahoj lidi, máme tady párty 2, připravuju se do školy, moje ranní rutina, takže zapomněla jsem ještě na řasy tam v tom díle, takže si jdeme udělat řasy. Já mám dlouhou, ještě to dám sem. Tak mám kratší. Trochu divná, co jsem koukala. No dobrá. Vypadám, že ty řasy mám takový mini. Koukejte na tu vrtěnku, jo? Sakra. Vidíte, to jsou prostě takový ty krásný rtíky. Ještě se na to dávám tady ten můj milovaný lesk. Tak jo. A se rozčešu. Sakra. No nic. Takže moje řasenka. Hey guys, takže trochu jsem si to upravila a teď se budu rozčesat moje vlasy. Tady ten hřeben je asi fakt nejlepší, co mám, protože je prostě na ty vlasy fakt mega dobrý. A tenhle, ten má tady to prostě, ty štětinky, má takový tvrdý a tady ten má takový prostě měkčí a češe se s ním prostě fakt dobře. Jo, guys, a tady to by bylo pro tady ty 2 párty vše. Bye! A já